Na naší planetou od dnešní půlnoci se střídají koráby. Ty koráby jsou jak energeticky teda negativní, tak i pozitivní. Není to o tom, že by nám chtěli ublížit, ale přišli se podívat na to, jak já vám to tady řeknu a i na vaše reakce. Vy jste takovej můj předvoj, než to poběhne, dá se říct, celý svět. Já jsem archanděl Uriel, takže teď se vám představuju svým pravým jménem. Jsem stoprocentně inkarnovaný archanděl Uriel. A teď přijde takové to další. Já jsem druhý příchod Kristova vědomí. A tohle se vám dneska přišla říct. Takže když se leknu, tak prostě najednou přestanu mluvit. Ubíhají minuty, pak celé hodiny. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Marně ji hledají kamarádi. Zdeno! Zdeno! Takže zdarec Saranec, zdravím všechny cestovatele, cestovatelky. Vítám vás u dalšího Ásku, číslo nevím kolik, 24 nebo 25. Chtěl bych vám poděkovat za 20 000 odběratelů na mém kanále. To je skvělý číslo, obří číslo. Asi si říkáte, jaký to je mít 20 000 odběratelů. Řeknu vám, je to stejné jako mít třeba 10 000 odběratelů. Máte z toho hovno peníze? Žádná spolupráce s firmou, co vyrábí vložky nebo něco takového? Ale jste pořád na té cestě a jdete dál za tím snem youtuberským. Takže třeba pak bude 100 000 odběratelů a konečně přijde ta spolupráce s tou firmou na vložky. Nevím. Takže to tak na úvod, ale díky vám moc. Takže kdo mi chcete pomoct, můžete mi dát další odběr, třeba 3 odběry. Samozřejmě mě můžete taky sledovat na Instagramu, protože tam potřebuju mít 10 000 lidí, abych tam měl swipe up, protože to potřebuju prostě. Takže kdo mě nesledujete na Instagramu, tak můžete. No to je jak všechno. Co tady mám dál napsáno? Discomfort, Discord. Nějaký šulibrci založili Discord, já vůbec nevím, co to je. Ale byli tady nějaký kluci si pro ponožky. Nějaký skautici a říkali, že to je jako moderní, že to je dobrý. Takže to dám dolů do popisku, když to najdu. Nevím, můžete se tam třeba dozvědět nějaký životně důležité informace. Fakt nevím. Další moderní věc, kterou tu mám napsanou, je Spotify. Hodil jsem tam ten rozhovor. Poslední, dám tam i ty koloběžky a třeba tam budu dávat i ty ásky, protože je to dobrý. Asi to je dobrý, když třeba jedete autem nebo tak, já nevím, jestli to používáte, napište to do komentářů, jestli to chcete. A co byste tam po případě chtěli. Ono to je jednoduchý, ono se to nastreamuje na všechny další tady ty platformy, už to je asi na 5 nějakých dalších jako platformách, kde se dá poslouchat podcasty. Kdybyste měli nějakou speciální, kam to chcete, já vám to tam dám taky, i když tomu vůbec nerozumím. Jenom prostě, že to je moje nová služba, s který budu mít hovno. Další skvělá služba prostě. Co tu mám dál? Airbnb, kdo pojedete na dovolenou, ještě nemáte Airbnb, tak si dole podívejte na popisek. Když se přes zemi zaregistrujete, dostanete slevu. Prý byste ji dostali i tak, ale to se vám nemělo říkat, takže jsem to posral. Jsou tam třeba i další věci dole v popisku, třeba odkaz na můj Facebook, tam mi můžete napsat krásné hodnocení, jaký jsem borec, nebo taky napsat, jaký jsem kretén. To je jedno. A to dál. Co ještě tu máme? Četl jsem si teď komentáře k mému poslednímu pohovoru. Já ani nevím, jestli ty moje rozhovory by se daly nazývat jako rozhovor. Jo. A bylo tam dost stížností, jako že skáču prý hostovi do řeči. Já myslím, že ty lidi vůbec nepochopili koncept mých rozhovorů. Já moc na to nejsem, já rád kecám sám, poslouchám se a u toho si honím péro. Ježiši, ta příroda, lidi. Ne, je to pravda. Uvědomuju si to, že skáču do řeči. Protože, vemte si, že já nějaký 3 roky víceméně trávím čas sám, nebo ale hlavně furt sám kecám do kamery. Furt v kuse. A mám to proces automatizovaný a naučený. Takže jsem zvyklý furt jako kecat. A pak si vemte, zkuste si jen tak někoho pozvat do obejváku, když vůbec nikdy jste nedělal žádný rozhovor a udělal s ním hodinu a 50 minut dlouhý rozhovor, aby to mělo nějaký jako smysl, nebo jako aby to bylo trošku aspoň podle mě to ve výsledku jako byl dobrý pokec. Ale uvědomuju si, že skáču do řeči, je to pravda, to je pravda. Každopádně není to jen tak prostě dělat rozhovor, ne že bych z toho byl jako v prdeli, ale já jsem s výsledkem spokojen a Jolana taky byla s výsledkem spokojená. To samý koloběžkáři taky byli v pohodě a to je pro mě hlavní, protože co bylo další takový problém, že vlastně z 80 komentů, co jsem přečet, se ani jeden netýkal obsahu toho rozhovoru jako takovýho. Že by tam bylo třeba, já nevím, něco upřesněného, nebo já nevím, nějaká otázka přímo na ten rozhovor, co bylo jako v něm.
Ale byly tam prostě věci typu, že Jolandě stojí bradavky, nebo že mi vypadl kámen z nosu. A takovýhle věci, jo. Já to jako to, jsem to zvyklý na YouTube, ale právě proto vím, že vlastně jediný, jak to můžu dělat, tak je podle sebe, jak zpívá Rytmus, nebo kdo to dělá. Protože to není konstruktivní kritika tohle. To, že skáču do řeči, to jo, ale potom tam bylo miliony píčovin, ale vlastně nic se fakt netýkalo toho. Ale jinak si myslím, že výsledek celkem dobrý. Má to i celkem slušnou sledovanost a další věc, co je, co se týče merče, měl by vám chodit předevčírem, včera a dneska do vašich schránek, do vašich boxů, alebo na pobočky zásilkoven. Snad jste, kurva, neumím mluvit. Snad jste spokojený. Za ponožky z Denou bych dal bábu pod kořen. Co se týče trika, tak mi přišla jedna stížnost, že se to po vyprání prostě voloupalo. Tohle je vypraný dvakrát. A ne, že by to bylo voloupaný, ale jsou na tom vidět nějaký známky prostě toho vyprání. Takže pokud s tím budou problémy, tak na mě budete nasraný. Já se to nemůžu, jako já jsem to netisk, ale samozřejmě vám to distribuju, takže mě pak můžete zbít třeba, nebo já nevím. Snad to bude v pohodě, napište, jak se spokojený, jak s jedním, jak s druhým. Budu rád, když to budete hrdě nosit a reprezentovat tuhle značku. A ponožky už jsou velikosti jenom 42, 44 a 45 až 47. Další ponožky vyprodaný. Trika, hele, bych radši počkal, ještě mám tady už jsem nějaký MK, LK. Ale počkám, až bude rozjetý e-shop, abyste to mohli objednávat přímo tam. Každopádně napište prostě, jak jste spokojený nebo nespokojený s distribucí. Pokud jsem něco posral, určitě mi pište na mail, protože je to dost možný, ale snažil jsem se, poslal jsem asi 28 balíků tady těma krásnýma hebkýma rukama, který nikdy vole nesáhli na lopatu. Kecám, šáhli jednou na lopatu. Jednou jenom ale. Snažil jsem se. Vzpomněl jsem si trošku na moje starý časy, kdy jsem ještě dělal na poště brigádníka, ale už je to docela dlouho. No. A tím asi budeme moc přejít plynule k otázkám. Petr Perníkovec. Otázka do Ásku. Jak je to s kohoutkovou vodou v Jižní Americe? Dá se chlastat? Hele, oficiálně i neoficiálně ve většině zemí se nedá chlastat, nebo záleží vyloženě na oblasti. Ale spíš ne, hele. Já nevím, my jsme v Peru třeba úplně normálně pili vodu pořád. Bez problémů. V Chile to je problém, ne že by byla jako blbá na to, ale třeba na severu, jak je ta poušť, tak ona je hrozně plná minerálu, takže se nedoporučuje pít furt. Že je jako pitná, ale asi ti udělá špatně, když budeš pít furt ty minerály, no. Ve Venezuele všichni pijou balenou, oni to mají normálně, že oni tam prostě pijou z těch kanistrů, máte, znáte to, ne? Stejně jako v Karibiku nebo tak. Ale nevím, no. Někdo třeba nepije ani vodu z potoka, já vodu z potoka piju vždycky, pokud je to teda potok někde v lese. Rev, tohle je první video, které jsem si o tebe pustil, to už jenom proto, že chci sám zkusit lysohlávky, ale potřeboval bych pár rad, jak je poznat a ty předem díky všem, kdo pomůžou. Ty vole, asi 10 magorů mi poslalo fotky nějakých hub, jestli mám poradit, jestli jsou to lysohlávky. Za prvý nejsem mykologická poradna, to je jedna věc. A za druhý, kurva, nevím, jestli jsem to v tom videu říkal, ale lysohlávky rostou na podzim. A mě vždycky pošle někdo nějakou houbu. Nikomu jsem z nich neodepsal, protože já, i kdybych to věděl, prostě si najděte znaky na netu, jaký jsou, nebo zajděte doopravdy vždycky mykologický poradně o něm poradí, nebo k nám na výšku normálně. Já jsem tam měl předmět pěstování hub. Tam byl jako mykolog, normálně na lesnické univerzitě, normálně tam přijďte a řekni, zeptejte se, jestli jsou to lysohlávky. Protože oni fakt jsou některý nebezpečný, že vám to může ublížit. A tady koukám, že mi to zkazilo trošku kompozici, že tam je kousek poličky, já jsem na to vyseru, ale... Předem díky všem, kdo pomůžou. Tak mu někdo pomožte, já mu pomáhat nebudu. Nikomu nebudu pomáhat s určováním lysohlávek. To vám prostě tady teď říkám. Expedice Madagaskar 2017, Bořivoj Niemand. Co to je za týpka, ten čofer? Ten u nás kdysi za Komanču studoval, že umí česky nebo jak? Ano, je to přesně tak. Jmenuje se Richard, je to borec jak svině, studoval medicínu, je to doktor. Studoval tady za Komančů, normálně nám ukazoval fotky, jak je na Václaváku a tak. A je to skvělý průvodce, levný průvodce. A Madagaskar bez průvodce je docela komplikovaný, nebo jako můžete to udělat, ale nebudete z toho mít takový zážitek, my jsme jeli s ním, bylo to skvělý. Takže kdybyste někdo plánovali cestu na Madagaskar, rád vám předám kontakt. Podívejte se na videa, co jsme si tam všechno užili za švandu. Expedice Madagaskar 2017. To už je doba, co? A Dian Harbal. Jak je to s dronem v Jižní Americe? Vím, že na hranicích v některých zemích to armáda celkem hrotí. Nějaký špatný zkušenosti? Hele, já jsem neměl nikdy žádný špatný zkušenosti.
Co já vím, co jsem věděl třeba v tom rozhovoru, že na Kubu neproneseš prostě dron, protože i když je zkoušeli rozmontovat všechno, tak oni ti ho najdou. A musíš zaplatit za každý den toho drona tam, ale někdy ti ho prej nějakým stylem prostě čornou. V Nikaragui se prej nesmí vůbec lítat, možná ani přivíst. A pak jsou nějaký omezení, ale já, kde jsem lítal, tak úplně v pohodě. Pak samozřejmě v národních parcích, oni to třeba tak ne, jako je to zakázaný, ale dá se i tak lítat, ale ne moc dlouho. Třeba. Ale já osobně jsem problém nikdy neměl, lítal jsem Poušatakama, lítal jsem Velikonoční ostrov, lítal jsem v Patagonii, lítal jsem ve Venezuele, jsem musel zaplatit Indiánům zase $50 za to, abych to tam mohl vzít. Ale nějak jako extrémně, že by to hrotili. Třeba v té Venezuele by to mohli hrotit, jako že jsem špion, ale nebylo to tak, drony vůbec jako nezajímal. Takže tak. Takže špatné zkušenosti takovýhle nemám. Pan Hardy, Vítku, s tou Roraimou můžu tam jet, když jinak necestuju, respektive cestuju autobusem 6 zastávek do práce a občas vlakem na chalupu z Prahy do Rakovníka. Je tam Wi-Fi, kolik stojí ty čmoudi, co nosí zavazadla, je tam někde hotel a hlavně kam jezdí už autobus, až autobus a je potřeba mít stan, zvládne to i městský člověk, který moc necestuje, co si vzít sebou. To je dobrá otázka, asi o tom potom udělám vyloženě video, my už jako lidi máme, ale kdo by měl zájem o Roraimu, já vám ukážu, kde to je tady na mapě. Je to vlastně tady. Kousek. Tam je vlastně takzvaný triple point, protože to je hranice Guajany, Venezuely a k tomu Brazílie. Tak tam to je, je to Stolová hora, je tam vlastně největší koncentrace stolových hor na celém světě. Stolové hory najdeme i jinde, ale tady je zajímavý, že jich je tam vlastně nejvíc vedle sebe a je to fakt úžasný místo. Heleč, můžeš tam jít, i když moc necestuješ, podle mě to je fakt nenáročný trek. Samozřejmě možná mám trošku, já bych tam zvládnul dojít za den a zpátky taky za den jako. Úplně jako ani, no už by bylo trošku, asi by mě bolely nohy, ale jako není to, tam je jeden den celé převýšení, ale fakt se to jde na pohodu, má se tam vykoupit ve vodopádech, odpočinete, stan si brát nemusíš, ani spacák si brát nemusíš a čmout stojí tuším $10 na den, což je jako pohoda, když tam jdeš na 7 dní a už se tam dojebeš a chceš ho jako si takhle použít, tak můžeš, jako fakt. Ale zase bych to nechtěl nějakýho prostě člověka, co nedokáže spát venku nebo úplně by si stěžoval, tak takovýhle chuje bych tam nechtěl, ale jinak je to fakt jako dostupný, já nevím, pro starší lidi nebo i pro někoho, kdo vyložený nikdy takhle nebyl, je to nenáročný. Kousek od toho je posáda, kde teda Wi-Fi není, kde dostaneme nažrat normální ubytování v boudách. Ale jako dobrý, tam je prostě indiánská vesnice, tam je všechno, žrádlo, chlást, všechno. A není tam Wi-Fi, což podle mě nevadí. A pokud dále vesnice Santa Elena, tam je Wi-Fi a všechno takovýhle, což je vlastně hraniční město. A tam se dojede tím busem, no. A jinak se pak dojede do další vesnice, která je pod tím a od toho se jde ten trek 7denní nebo 6denní. Já bych to chtěl prodloužit a jít až do toho. Ale úplně, jako je to trošku náročný, ale není to úplně, že bys to nezvládl a zkušenosti vlastně žádný nepotřebuješ. Takže asi tak, no. Takže kdybyste o tom někdo přemýšleli, tak já to budu řešit, pojede se tam v lednu. Asi o tom udělám nějaký speciální videíčko. A co si vzít sebou, to bude v tom videu. Každopádně stan, spacák, všechno vlastně ti ponesou oni. Nebo ponesou, bude to tam, ale má nějakou erární. Michal Vosáhlo, tak já se tě teda Vítku ptám, kam budeš mít namířeno tentokrát, do jakých končin tě to zavane. Každopádně, pokud by to bylo místo s původníma obyvatelama, domorodcema a bylo by možné se o nich něco dozvědět nebo se k ním dostat, tak bych moc rád slyšel něco o jejich kultuře, rituálech a klidně i obyčejným takových dních lidí. Hele, momentálně možná pojedu do Albánie, protože tam jsou letenky za 800, což je paráda. Nebo něco kolem toho, prostě kolem litru zpáteční, což je fakt dobrý. Pak nás čekají jedny ostrovy. A pak se uvidí, no, potom tady ta zase znova tohle Venezuela, Brazílie a tam ty prdele, tady ty pralesní, tam se těším. Ale přesně nevím, no, ale jinak, jo, určitě je zajímavý vidět takovýhle Indiány. Takže se o to pokusím ti splnit tvoje přání a ukázat nějaký domorodce a jejich normální prostě život. Život na vesnici, jak se říká. Ahoj, prosím, co to piješ v každém videu a z čeho to piješ? Hele, piju tohle mate. La Merced, argentinský mate. Dobrý kvality. Je fakt dobrý, oni mají jako různý typy. Tohle se nazývá takzvaná kalabasa, z čeho to piju. A tohle brčko se nazývá Bombia. Dobrý. Ceny a život v Uruguayi. Prok. Čau Vítku, pěkný video log.
Často zmiňuješ, že máš problémy s nespavostí. Přišel jsi čím to? Já mám podobný problém. No, přišel jsem, je to prostě na piču. Mám problémy s nespavostí jako úplně pořád. Ale zrovna včera se mi spalo celkem dobře, o tom se mi teď nechce kecat. Čím to je? No jako já to mám i geneticky a prostě jsem takový neurotik a furt přemýšlím, furt mi šrotuje hlava, jo. Proto pořád vymýšlím nějaký pičoviny a proto nespím. Ale samozřejmě má to asi víc důvodů, taky protože furt piju tohle to maté. Asi bych to neměl teda pít, no. Takže to je moje palivo. Fetujeme s Vítkem kratom stimulant. Tomáš Hlávka. Není lepší na relax si dát prostě pivko nebo brko a teď docela letí Xanax, ale pak mám nebezpečný výpadky paměti a úsudku. Těžko říct, jako co je lepší. Já když jsem byl mladší, tak jsem jako taky tuhle variantu jako preferoval. Pivko nebo brko je asi nejlepší, no, klidně to zkombinovat, nebo jedno a druhý. Jako je to taková prostě, jak se to nazývá, ortodoxní varianta. A nebo spíš, kurva nevím, tady ty slova. Já už se tady v těch slovech nevyznám. Já nevím, prostě každý si musíte vyzkoušet svoji kombinaci, co vám vyhovuje. Já vůbec nikdy neříkal, že kratom je prostě super, ať ho každý bere. Oni vždycky lidi si vidějí v těch mých videích něco, co tam vůbec jako já není mým cílem to ukázat. Jako. Já třeba řeknu, hele, podívejte, tady je kratom, je to strom a dá se to žrát. A lidi, jo, tak to hned víte, tak to jdu žrát. Já se to nemůžu, že mají takovýhle myšlení. A co se týče Xanaxu, no, tak to bych nedoporučoval, protože ti to prostě z dlouhodobého hlediska uškodí. Ale je to jako dobrý, to jo, to jo. Dva panáky vodky, jeden Xanax a můžeš jít spinkat. Budeš úplně zrelaxovaný. Zdar, a co kratom, k čemu jsi došel? Kurva, teď to říkám, nedošel jsem k ničemu, došel jsem k tomu, že jsem mi tady uvolnil mikrofon. Přilípnu mikrofon. Takže k čemu jsem došel? Hele, nedošel jsem k ničemu, užívám to velmi málo. A mám toho dost. Ale jako, nevím, teď o tom nechci kecat. Jsi celkem borec, někam vyrazíme, co třeba 24.7. bar nebe. Hele, teď nevím, co budu dělat 24.7. ani nevím, kurva, jestli únor nebo sobota. Už jsem unavenej. Vašek, máš zkušenosti s opiem? Ale říkal jsem si, že další díl Fetujeme s Vítkem bude přímo o opiu, takže tam prozradíme zkušenosti s touhletou substancí, abyste se měli na co těšit. Udělej sérii Španělština s Vítkem, bylo by to skvělý. Hele, přemýšlel jsem o tom, už jsem říkal, že já vlastně španělsky neumím, což je ten jeden, ale ono to asi nevadí úplně, jenom právě nechci lidi učit něco špatně. Ale říkal jsem si, že bych třeba řekl nějaký sprostý slovo nebo nějaký fráze, prostě, které se používají, takže to možná udělám. Protože já jsem se vlastně španělsky všechno naučil tam. A třeba jsem slyšel holku, co byla z Baskicka, nevím, jestli v Baskicku má nějakou jinou španělštinu, že v Španělsku. Slyšel jsem mě, říkám, ty vole, to je nějaká cizinka, co se naučila španělsky, ona mluví tak spisovně, jako tak spisovně, že to zní až úplně debilně. Protože ty Venezuelci a takhle, tak oni mají prostě takzvanou kastelánštinu. A každý má svůj přízvuk, v Chile mluví jinak, tam mluví jinak, tam mluví jinak. No a já jsem se naučil tohle, takže já když mluvím s nima, tak ty základní fráze mluvím tak, že oni řeknou, ty vole, ty jsi Chilán, ty jsi Argentinec, ne, ale prostě, že mi věří, že jsem Venezuelec, ale třeba časy minulé, budoucí, jakýhle pičoviny, já třeba neovládám a určitě jsem se naučil hodně věcí špatně, třeba jak jsme se tady bavili s Jolanou o její ruštině, že ona když něco řekne rusky a říká to špatně, tak už se to naučila špatně. A já to samý ve španělštině mám 100% určitě hodně věcí. Jsem nedávno koukal nějak náhodou na nějaký video s Pouští Atacama. Slyšel jsem se, jak mluví španělsky, to bylo úplně hrozný, ty vole, úplně hrozný. A ty lidi ti samozřejmě řeknou, že mluvíš dobře, protože jsou rádi, že se naučil aspoň něco, protože někteří gringoši se nenaučí ani hovno, takže ono je to pravda. Fakt, když se naučíte i málo španělsky, aspoň základní věci, tak ty lidi tam to ocení a nebudou prostě na vás. To je stejně, jak když se někdo naučí česky, taky mu řeknete, umí jen pár slov, řeknete, ty vole, ty jsi borec, ty ses naučil pivo a drž hubu třeba, jo. A nebudete mu říkat, ty vole, mluví špatně česky, no, tak tam je to stejný, takže pokud tam jedete, tak se naučíte aspoň počítat, pozdravit, buďte slušný a tak, a nebo nějaký zprostý slova. Takže pokud to chcete, tenhle pořád, tak mi dejte teďkom po tohle video like. VL, komentet Vítek, a tvoje paní se má ako, čo má nové, kým se znovu stretnete, tak ty její děti aj odmaturují, či? Já myslím, že její děti nikdy neodmaturují.
Každopádně, když tady byli skautíci teďkon v sobotu, tak jsme jí volali, byla v pohodě. Hola. Hola, Zdeno. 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 Y entonces para qué estás en la conferencia si ninguno de ellos entiende lo que estamos hablando. Entonces yo soy un traductor. Traductor. ¿Tú tienes un traductor? Sí. Mi verga es un traductor. Pues entonces traduce, lo te odio en todo el idioma posible y te lo digo muy en serio. En checo, en alemán, en español, en inglés, en español, en todos los idiomas te odio. Říká, že mě nenávidí ve všech jazycích. ahora tú eres payaso, yo soy payasa. ¿Por qué yo le causa risa que yo te payaso diga eso? Payaso es clown, nebo šašek. ¿Qué tal eso? Si te ayuda. Dame Michail. ¿Qué tal? Quiero hablar con Michail. Anda voceando por ahí afuera. Má tam nějakého Němce místo mě, sedí tam v křesle, koupil jí televizi, postel, takže takový normální dominikánský vztah. A jinak je asi v pohodě, jako občas si píšem, občas si zavoláme. Andrea už je velká, ty vole, to bys čuměl. Gordo už je taky velký, já si pamatuju, jak vedle nás na posteli spal a byl takhle malej, jo, paní Koila. A teď je to takovýhle bourák. A Andrea to už je úplně teprve velká. Ale jinak se paní má jako dobře asi. Furt stejný, ona vždycky říká, jak se odstěhuje, jak dávno už bude žít někde v Evropě. Znáš to, ty keci, to říkají vždycky všichni. Veronika Marková, ty vole Vítku, mám ráda tvoje videa, ale že sereš na lidi, kterým si už pár dní zpět slíbil med a nejsi schopný na slušné dotazy ohledně téhle tvé lži odepsat. Ty vole, to píše jak nějaká volička SPD. To mě žere. Dej si mou stížnost do ASKu a upřímně odpověz, proč ses na mě vymrdal. No tak dal jsem si tuhle stížnost teda do ASKu a upřímně odpovím, proč jsem se na to vymrdal. Prostě na tebe mrdám, Veroniko, kdyby si za mnou slušně přešla a řekla, heleď, Vítku, prodal bys mi med? Tak já bych vzal sklenici medu, dal ti do ruky, ty mi dáš prachy a můžeš jít. Ale když mi, já mám tady nějaký 20 000 odběratelů a ty mi píšeš někde do komentářů, ode mě kupuješ med, já to samozřejmě ani nečet, ale já hned vyhodil ho. Ohledně téhle dvě lži, to není lež, já prodávám med, mám tady 4 sklenice, vole, tak si pro ně přijď a dej mi je. Jinak prostě nemůžu s každému tady si věnovat každému zvlášť maximální péči, vole, takže Veroniko, prostě na tebe mrdám nebo přestav a dám ti med. Ale tady mi někdo poslal donate v Bitcointu, díky moc, jmenuje se Anom Chikrk. Feťák je od slova fet, ze slova amfetamin, takže i lingvisticky je feťák uživatel amfetaminu, ale jazyk se mění, každý si ho OFC může používat jak chce, cool videa, jen tak dál. Děkuju za donate a děkuji za upřesnění, já jsem fakt nevěděl, že třeba fetování o slova fet, já jsem to předtím vygooglil a tam zase naběhli, že fetování znamená úplně něco jiného. Ale jak říkáš, prostě ty slova každý vidí pod nějakým slovem, je docela těžký prostě někdy tu definici slova. Takže ty máš třeba takovou definici a zní i celkem rozumně, ale myslím si, že vlastně to je od toho slova, ale neznamená, že to jenom znamená, že feťák je jenom uživatel amfetaminu. Může se to rozšířit na uživatele jakýchkoliv drog třeba. Těžko říct. Každopádně mně se název fetování s Vítkem líbí, ale děkuju za zprávu a za tvůj názor. Ahoj Vítku. Bohužel nevím, jak se jmenuje slečna. Ahoj Vítku, máš moc krásné modré oči. Neuvažoval jsi o tom, že si oholíš hlavu, necháš na růst vousy? Jsi krásný chlap, měj se a směj se. Díky, že jsi. Hele, já nemám modrý oči, čum na to, ale vypadá to jako modrý. Nevím, jaká to je barva, ale modrý to není. A jestli jsem přemýšlel, že si oholím hlavu a nechám na růst vousy, tak ty vole, nad tím jsem teda nepřemýšlel. To dělají ty hipsteři, ne? Že bych si mohl dát tetování někam a prodávat vole limonádu z mrkve nebo něco. Nebo si strčit mrkev do zadku. To ne, na to jsem nepřemýšlel, ale přemýšlel jsem, že bych si oholil v obočí. Jako všechno bych si oholil. Říkal lidem, že mám rakovinu a že mým snem je procestovat celý svět, ještě než umřu. A otevřel bych si kampaň na hit-hitu. Jmenovalo by se to Cestuj s rakem. Nevím, ještě jsem to nedomyslel, ale... Ale děkuju, že jsi mi udělal takovou lichotku, že jsem krásný chlap. Ale holit si hlavu teda nehodlám. A zdravím, ty seš totiž kamarádka s tím, co mi dal prdel na Facebook. Ten ještě taky se k němu dostaneme tady v ASKu. Mia Zale, taky se toho bojím. Takže otázka do ASKu. Vítku, máš nějakou kamarádku? Dokážeš se ty vůbec nějakou holkou bavit nebo si psát? Pokud ano, jak se jí jmenuje? Stačí její jméno? Jméno už nevím.
Nevím, no, přijde mi, že holce nekoupíš ani čokoládu, ani rychlovarnou konvici. No, tak jako, nevím, jestli mám nějakou kamarádku úplně. Ano, mám žádného kamaráda, takže ono to je jako jde na stejno. Ale jako občas se s holkama bavím, třeba teď tady v pracovním kolektivu vlastně jsou téměř jenom samý jako dívky a paní a tak. Takže já s nima musím mluvit, jo, takže tak. A i si píšu, jako nejčastěji si asi volám s paní, když takhle jako kecám vyloženě, to jo. A občas si takhle s nějakou píšu. A co se týče, že ji nekoupím konvici ani čokoládu, to je pravda, jako to se přiznám, že moc takhle ty dárky nekupuju dívkám, no. Já jako vždycky, když jsem žil s nějakou paní, tak ona vlastně měla zabudovanou v sobě tu funkci rychlovarná konvice. A já si myslím, že každá prostě ženská by to měla mít v sobě, takže je píčovina kupovat konvici, když ona by sama měla mít tu funkci rychlovarné konvice. Jak se říká na Slovensku, dobrá gazdyňa i v hen takých hrncích navarí. No a čokoládu občas jsem koupil, ale málo. No. V poslední době jsem žádnou čokoládu, žádný holce nekoupil. Já už nekupuji ani sobě, já teď žeru normálně čistý kakao 100%. Myslím, že to je lepší než čokoláda. Ale tak no. Ale nějaký kamarádky asi jako mám. Nebo já nevím. Fakt nevím. Hradil Mojžíš Mojmír. Dobře se mi pracuje, když tě poslouchám. To je dobrý, jak makej dál. Oj. Můžu se zeptat, jak můžeš obhájit používání slovo N-E-G-R-I? Je pro mě těžký se tomu zasmát, na tož to říct. Zatím stále. Děkuji za tvůj čas a za tvoji ignoraci. A ne, že na mě začneš zvát, ty zasraný rasisto. Nemyslím teď slovo negr jakože negativně, teď ho používám jako obecný slovo pro všechny socky. Kdokoliv z jakýkoliv rasy může být prostě socka. Ale hovno, já se to můžu usmskovat. Kurva, ženský žerou SMSky, pořád jim píšu a vlastně taky píšu svýmu dílerovi. Páč, ten hrozně nerad mluví přes telefon, tak mu SMSkuju. Teď o tom mluvím. Takže obhájit používání toho slova ti nemůžu, protože mi to zakazuje můj morální kodex. Ten mi zakazuje obhajovat jakýkoliv používání slov, protože mi to přijde úplně debilní. To je jako bych říkal, já nevím, můžeš mi obhájit používání slovo tramvaj nebo pařez. Mě třeba osobně hrozně sere slovo pendler, jo. A teď jsem poslední dobou docela koukal na televizi, to bylo před měsícem nebo tak, jak jsme byli zavření doma, nemohli jsme ven. A tam furt stál takový reportér v kravatě a pořád. Takzvaní pendleři, já to slovo do té doby vůbec neznal a upřímně mě hrozně sralo, jako, ale taky jsem mu nevolal domů a neptal jsem se ho, jestli může obhájit používání slovo pendler. Nepřijde vám slovo pendler jako totální píčovina? Mně třeba jo. A teď k tomu slovu na N. Obhajovat, proč ho používám, nebudu, ale musím si obhájit, proč ho používat nebudu. A to z jednoho důvodu. Mění se nám tady teď trošku situace jako celá, nejenom na YouTube, v celém světě. Když jsem přejmenoval značky Eskimo kvůli tomu, že to uráží Eskimáky, vole, a takovýhle věci. Takže vlastně musíme hodně se dávat pozor na hubu, protože bychom mohli brzo skončit otázka času a můžeme skončit v šatlavě. Jako za komoušu, za to, že řekneš nějaký slovo, který se například to tramvaj prostě se někomu přestane líbit, nějakému iluminátovi a nemůže říct ani tramvaj, jo. Takže teď, když řekneš slovo na N, na YouTube, tak v pohodě můžeš, i ti nabdají reklamy všechno, mám toho zkoušený. Jenže třeba za rok už to nebude a budu tě stíhat za ty rok starý videa. Kvůli tomu přestávám říkat slovo na N a musíme najít místo toho nový slovo, budeme říkat třeba uzenáč nebo uprchlík. Nebo můžeme říkat nanuk třeba, já nevím fakt. Protože je to dost možný, že za to začnou stíhat. Ale popravdě, vlastně já nevím, to je stejný jako, jak říkal třeba u toho amfetamin, u toho významu slova, já vlastně nevím, co na tom slovu jako, je jako rasistický, nebo mělo by být. A nebo mě lidi obvinujou z xenofobie a rasismu. Já to nemám jako potřebu se to obhajovat, ale řeknu to třeba lidem, co tady mě sledují poprvé nebo tak. Když jsem točil Čuráka z Karibiku, tak jsem poprvé přiletěl na ostrov, kde je 95% černochů. Jo. Obil jsem to stopem, žil jsem s nima prostě v jejich baráčcích, no jsem se s nima bavil. To byla jako moje první zkušenost. Předtím jsem byl v Africe a tak, ale to jsem nebyl jako sám, takhle jsem vyloženě byl sám. A fakt jako oni úplně měli uprdele jako na nějaký, že by tě tam tahali, jak jim říkáš, jo. To si tady vymyslí nějaký magoři, co studují nějaký, vole, úplně zbytečný obory. Jak máš říkat komu, jo. A potom ti to píšou na internetu, že já jsem bydlel v Haiti, prostě ve slamu, s černochama, hulili jsme tam takhle. Bydlel jsem s paní nevím kolik měsíců, prostě s černoškou, bydlel jsem u mulatky v Ekvádoru. Jel jsem s uprchlíkama, co byly úplně nějaký prostě uzenáči venezuelskýma stopem.
Přes celý Peru, takhle jsem spal na plácnu tady na Venezuelce černý. A lidi mi řeknou, že jsem xenofob, jo? Jenom kvůli tomu, že používám nějaký slovo. A tyhle lidi, kdyby se měli projít po ulici po Haiti, tak se poserou do gati, já to ti garantuju. A uvědomí si, že třeba, oni třeba říkají, že nejsou mezi náma žádný rozdíly. By čuměli, jak by na ně čuměli, na tebe čuměli, jak když tě chtějí sežrat. A to já proti ním nic nemám, protože jsem na to už zvyklý, ale to je prostě mě už z toho hrabe, ta jistý situace. Jako úplně to nesouvisí s tou otázkou, ale stejně jsem to tu chtěl říct, protože tyhle lidi, kteří kecají tady ty věci, tak kdybyste je hodili přesně takhle do Haiti, nebo kdyby se normálně měli bavit s černochama, tak by asi si uvědomil, že jsou trošku jiný a že mají trošku jinou mentalitu, protože to je prostě fakt. No a teďkon tě tahají za všechno, mě tady furt vybíhá, sdílej si obrázky s černochem nebo s Afroameričanem. To je taky další třeba používat slovo Afroameričan, když seš bílej a narodíš se v Africe a přestěhuješ se do Ameriky. Seš Afroameričan nebo nejseš? Seš. Jenže oni to mají většinou zafixovaný na ty černý jako. A to je takový to slovíčkaření, no. Takže přestávám říkat slovo na N. A budu říkat slovo uprchlík asi, nebo já nevím. Ale jinak určitě doporučuju, pokud se tomu nedokáže zasmát, tak se podívej na seriál Boondocks a pokud se ani jednou při použití toho slova nezasměješ, tak seš fakt hodně divný. To je geniální seriál. A já jsem se bavil třeba s tou, jo, s černoškou na Jamajce o tom a ona na ně kouká taky, jo, a tam si dělají vlastně prdel z černochů. No a ty černoši se na to podívají s nadhledem a mají z toho prdel. Ale nějaká tady bílá tlustá aktivistka veganská bude bojovat, to uráží černou rasu. A třeba nepochopí, že těm černochům je to úplně uprdel, že to bude jako vtip, protože mě třeba, když jsem spal u těch černochů, tak tam děti White Man bude spát s náma. A mě by to mohlo urazit, jako, proč mi říkáš bílej muž, ty sráči, ty černá hubo. No Maja mi řekli bílej muž, jo. Hrozný. Ale potom pochopíš, když jsi jako normální, že tady nějaký slovíčkaření vůbec nikoho nezajímá, jako z normálních lidí. To zajímá jenom nějaký kretény, co mají co na práci. A potom tě tady budou popotahovat na internetu, že si řekl tohle, vole, že jsi xenofob. To nemám jako na tebe, ty jsi dobrý, ty jsi mi ukázal prdel. A jako možná chápu, nebo nechápu úplně to, nevím prostě. Ale jako to tak říkám obecně všem tady těm pseudomagorům, protože to je hrozný, jako přejmenovávat nanuk kvůli eskimákům. Už vidím, jak nějakého eskimáka, co tam vole se chytá rybičku, jak máte vždycky tu díru v ledu, tam se chytá rybičku, tak jako sere, že vole v Americe se jmenuje nanuk Eskimo. To je uhozený, ne? Pavel Dobrodruh Klega. Druhou sbírku jsem upraveno. To je taky zajímavý, vždycky cestofilsky a taky honimíři, vždycky ať je jakýkoliv komentář, tak je to upraveno. Druhou sbírku jsem zrušil a všem přispěvatelům z první jsem nabídl vrácení peněz, takže já mám svědomí čisté, jinak díky za reklamu a přeju číst dále. Takže nevím, kdo jste viděli cestofilsky Pavel Klega, takže on udělal prostě sbírku na něco, co už jako nehodlal jako dokončit. Potom, co to prý dokončil, tak nabídl lidem vrácení peněz a hned na to udělal další sbírku, kde chtěl udělat to samý. Prostě to jako nedokončit a nevím, jestli chtěl nabídnout vrácení peněz. Každopádně jako mi to přijde docela dobrá píčovina, že uděláš něco, co nesplníš a hned na to jde ti dát to samý. A já vím, proč to zrušil, protože mu ho tam lidi začali psát, že to je zmrt a podvodník. Tak ho to vlastně donutilo tomu ho zrušit, nebo kdo ví, jestli to nezrušil jako sám ten. Sám ten server Hit, to fakt nevím. Každopádně je to krásný další úkaz cestofilce, oni nikdy nepřiznají třeba, že udělali chybu, jo? Oni prostě řeknou, mám svědomí čistý a všechno je v pohodě. Prostě jsem udělal sbírku na něco, co jsem vlastně splnit ani nechtěl a navrhnul jsem pak, že to dám zpátky a udělal jsem novou. Nevím, vole, tohle tam napsal. Už to bude snad konec. Čau Vítek, nepřijdeš někdy do Nitry, dáme kratom a můžeme opékat na zahradě. Hele, zatím nevím, možná se tam někdy stavím. A znova čau Vítek, kratom video pecka, zachránil si ma od chlastu, velké díky. Tak pokud ti to fakt pomohlo, to jako se nedá zase tak jako během chvíle, máš možná dobrý pocit, že se zachránil od chlastu a teď třeba už zase chlastáš, ale jinak pokud ti to pomohlo, tak jsem velice rád. Rád pomáhám lidem svými videemi. Třeba že piju lidi matuje, mi přijde dobrý. Takže tak. S kratomem nevím, jako já vůbec nikoho jsem ani neříkal, že to je jako skvělý. Jsem natočil video, ale fakt nikoho nebo ani je mi to prostě jedno, jako to je vaše rozhodnutí, jestli budete žrát kratom. Já to víceméně jako ani nedoporučuju. Ani neříkám, že to je špatný, prostě udělejte si na to obrázek sami, jenom jsem o tom natočil video, abyste si udělali. Samozřejmě zkoumejte ze svých zdrojů, nemůžete všechno, co vám řeknu, jako hned brát jako úplně vážně, což myslím, že ty rozumní chápou úplně plně, protože pak mi nějaký lidi píšou, že ale tady nakazují lidi něčím
A že děti na mě koukají, no tak ať na mě děti koukají, protože jsem rozhodně mám lepší content než většina v ostatních pičusů, na který děti koukají, ať jsou starý nebo mladý, tak učím lidi aspoň kritickému myšlení. Což se učí celkem těžko, protože to se jako naučit asi úplně ani nedá. No. Takže už to bude pro dnešek všechno. Snad se vám to líbilo, pokud máte další nějaké otázky nebo připomínky, pište dolů do komentářů. Pokud mi dáte zvoneček, budu velice rád, potřebuju zvoneček. Cinky, cinky, cinky. Dejte odběr. Když budete sledovat na Instagramu, budu taky velice potěšen. Na Facebooku můžete dát taky lajčí, tam už nikdo nechodí. Facebook to už je jako pro nás pro starý, ale mám i tam. Budou ty podcasty na Spotify. Kdybyste měli nějaký nabídky, třeba na to, nabídky, nějaký nápad na rozhovor nebo tak, tak mi napište na mail nebo do komentářů, nebo nápad na nějaký pořad nebo cokoliv. Budu rád za inovaci nebo nějakou spolupráci, budu jedině rád. A to je tak všechno, já už jsem teď docela vyčerpaný, takže na to asi seru. Kdo jste dokoukali až sem, tak jste dobrý. Mějte se, zarec. A dovolte, abych se představila i já. Já jsem Archanděl Sandalfon. A jsem doprovod Kačenky. Takže teď kdo z nás musíme říct, že tady máme silnou podporu. Tady Ježíš už mě drží kolem ramen. Michal mě křídlama objímá. Nás všechny objímá.